Dobrý den, vítejte u zpráv z Kyjova. Divadelní sál kulturního domu zaplnili minulé úterý obyvatelé Kyjovska. Nepřijeli ale na kulturní produkci. Měli zájem o dotaci na výměnu kotle ve svém rodinném domě. Tisíce lidí na Kyjovsku pořád ještě doma topí tuhými palivy. Teď získali možnost si pořídit modernější a ekologičtější topení, i když to možná dříve odkládali kvůli nedostatku financí. Mohou získat dotaci, i proto přijeli minulé úterý do Kyjova kompetentní pracovníci, aby zájemce o této možnosti informovali. Seminář má pomoct žadatelům o kotlíkovou dotaci na úplném prvopočátku, to znamená při samotném vyplňování žádosti, která sama o sobě je poměrně složitá, a lidé, kteří denně nevyplňují takové žádosti, tak by s tím mohli mít trochu problémy. Nešlo jen o samotné vyplnění, ale i následný postup a směrodatné termíny. Výzva programu sice platí od 18. prosince, ale to neznamená, že peníze už teď lze dostat. Žádosti je možné podávat až od 18. ledna. Zájemci musí vyplnit veřejně přístupný formulář na webové stránce Jihomoravského kraje, ten následně vytisknout a poslat poštou, případně elektronicky, na Jihomoravský kraj. Přibližně 100 lidí zaplnila divadelní sál kulturního domu v Kyjově. Ne všichni vydrželi celou dobu, ale všichni mohli odejít nejen s tištěnými pokyny, ale i s odpověďmi na své otázky. Do Kyjova přijeli pracovníci Jihomoravského kraje, mající na starosti kotlíkové dotace. Není to samozřejmost, že jsou tady, tu iniciativu vyvinulo město Kyjov s ohledem na to, kolik předběžných zájemců o kotlíkové dotace se tady objevilo. Seminář pomohl nejen s kotlíkovými dotacemi. Do Kyjova přijeli i pracovníci Fondu životního prostředí a informovali přítomné i o dotačním programu Nová zelená úsporám. Tomuto tématu se ale budou věnovat podrobněji další semináře, které kyjovská radnice plánuje v příštích měsících. S velkým zájmem se setkal další den otevřených dveří v Klvaňově gymnáziu a ve zdravotnické škole Kyjov. Přišli davy, přestože současní deváťáci mají být nejslabším ročníkem za poslední roky. Kyjovské gymnázium rozhodně netrpí malým zájmem o studium. Potvrdilo se to i při dnu otevřených dveří, při kterém prostorami gymnázia i zdravotní školy prošly 100 lidí. Většina se hned v úvodu natlačila do jídelny, kde se při zahájení bylo možné dovědět mnoho podrobností o studiu i životě školy. Z té úvodní informace jsem chtěla, aby získali za prvé dobrý dojem z té školy, aby si měli možnost trošičku udělat představu o tom, co se v té škole v průběhu celého studia odehrává. No a pak, aby si odnesli důležité informace, jak mají postupovat, chtějí-li se na naši školu dostat. Po úvodu v jídelně se už všichni přítomní rozešli do tříd školy. V učebnách zdravotnických oborů se mohli nejen ptát, ale i vyzkoušet si masáž srdce nebo chůzi s pomůckami, které člověku ukáží, jak těžká je chůze pro starého člověka. Zájem byl velký i protože škola tentokrát otevírá 2 třídy zdravotnického oboru. Hodně lidí se zajímá hlavně na přijímací zkoušky, jak je to na praxi, jak je to s vysokou školou a uplatněním vlastně v životě celkově. V dalších třídách mohli adepti studia i jejich rodiče nahlédnout i do výuky humanitních nebo technických předmětů, jako je dějepis nebo fyzika. C1, C2, to je znalost cizího jazyka v podobě rodilého mluvče, to potom je chtít nebudu. Letošní den otevřených dveří byl pro gymnázium možná důležitější než dříve, i když malým zájmem netrpí. Víme, že v letošním roce bude nejnižší počet vlastně žáků 9. tříd, protože populační křivka dosáhne svého minima. Návštěva školy v tento den mohla také dětem ukázat, jaké mají ještě mezery a na co se mají zaměřit při přípravě na přijímací zkoušky. Keramické obrazy Dušana Pelcla vystavuje radniční galerie v Kyjově. Autor z Menkovic využívá při jejich tvorbě přirozenou barvu hlíny. Keramika, to jsou většinou misky, hrníčky, poháry, často sochy a další trojrozměrné předměty. Dušan Pelcl ale teď v radniční galerii v Kyjově vystavuje keramické obrazy. Desky, které mají rozměr menších obrazů, vynikají přírodními odstíny. I proto se výstava jmenuje Země barvy. Jsou to barvy jednak země jako ze země a jednak to jsou barvy země jako autora. Tak jsme se nějak zhodli na tom, my dva ze zemí, že se nám ty barvy líbí a jsou to přírodní barvy,
nepřibarvuju to ničím, čili používám v podstatě ty jíly, jak se v zemi kdysi vytvořily. Hlíny tak přidává pelcl na obrazy podle jejich barev a pak je klasickým způsobem vypálí. Umělec, který se narodil v roce 1955 ve Šternberku, žije od dokončení vysokoškolského studia v Nenkovicích a keramiku tvoří ve volných chvílích. Začal samozřejmě u užitné, i její ukázky můžou vidět návštěvníci výstavy. Asi před 10 lety se pak dostal k obrazům, námětem je mu příroda. Chodím po přírodě, a dívám se. Ale ano, tak to nějak se ukládá v člověku a pak se to vybavuje v nějaké abstraktnější poloze třeba, no, tak z toho čerpám. Expozice, která zahájila výstavní rok v Radniční galerii v Kyjově, tu bude k vidění do konce ledna. Návštěvníci vernisáže si mohli poslechnout skladby skupiny Helemese v solovém podání Jirky Hilčera. Po 2 večery se bude v Domě kultury tančit. Ve středu 20. a ve čtvrtek 21. ledna vždy v 18 hodin je na programu ukončení kurze tanců a společenské výchovy. Dům dětí a mládeže pořádá v sobotu 31. ledna večer plný nejnovějších filmů. Děti si zkusí natočit vlastní snímek, chybět nebude kytara a děvčata nakouknou do tajů líčení. Program začíná od 17 hodin. Reprezentační ples Klvaňova gymnázia a střední zdravotnické školy Kyjov se v estrádním sále Domu kultury uskuteční v sobotu 23. ledna od 20 hodin. Zahraje kapela Magic Melody z Vracova a těšit se můžete na polonézu v podání studentů školy. Z kyjovského magazínu to byl poslední příspěvek, já se na vás budu příště opět těšit.